Zdarec, Mike Godwin je tady, jedeme live na Twitchi a zároveň s tím záznam na YouTube. Já jsem slyšel, že Sibiřán točí reakce na každého, kdo na něj reaguje, že nemá problém to sargumentovat. <coughs> tak co je? Nic? Nic není. Ale na druhé straně mi chodí komentovat jeho fans a vysvětlovat mi, že jsem boomer, který je úplně vyřízený. Jan Kopecký. Pojďme se na to podívat ve velkým, jak to stojí za to. Reakce, kdy se Sibiřán vozil po Anduli, úplně zbytečně a úplně trotlácky. Promiň, ale ty už jsi jiná generace, tak to je úplně první špatný argument. Řešit věk, že někdo do toho může mluvit a ten, co je starší, do toho mluvit nemůže, je absolutní blbost. To ad jedna. Ad dvě, být blbec, taky není vymluva s věkem. Já jsem mladý, tak jsem to, já jsem starý, tak jsem to. Mm -mm, no pe. diskuzi se může přidat kdokoliv. OK? Je jiné mít kamarády ve věku okolo 50 let a třeba okolo 18 až 25 let. Ne, není. Za a, nemám kamarády ve věku 50 let, protože sám nejsem ve věku 50 let, ale dobrý, dobrá střela, úplně strašně špatně bokem. Neodhaduj věk tím způsobem, že se pokusíš někoho ponížit to funguje tak možná v těch 16 letech právě. Ale mm, co chodím na streamy, co streamuju a že mám docela dost lidí online, řekněme 70, 80, 90, 100 lidí online. Jo, tak mám aktuálně nás tady 75. Tak, vzorek z toho čata, zkuste mi psát, kolik vám je, prosím. Zkuste mě tady dolů pode mě do četu naházet, kolik je vám let. Vzorek těchto těch lidí, se kterými si v pohodě rozumím, jsou absolutně v klidu, rozhodně není kolem 50 let. Jo? Za další, děkuju moc, děkuju, cením, cením. Za další, e, nikdy jsem se nekamarádil s hodně staršími lidmi. Byl jsem na vyzrálé ženy a to jsem do dneška, žena musí mít rozum. OK? Žena musí být chytrá, musí mít za mě krásné oči a úžasný úsměv. Zbytek je mě úplně šumák, ale musí být chytrá. A ve vyšším věku je to pak už s kamarádkami trochu jiné. Ne, není. Je mi 45 let a furt strašně rád prcám. Doslova do pismene. Takže co je jiné, že bychom jako my starší, my boomeři už nechtěli souložit, nechtěli sex, nechtěli se milovat? <laughs> tak ty jsi dobrý šašek. Ale v pohodě, hodně věcí bereš z pohledu toho staršího muže a ne z pohledu mladých lidí, na které hlavně cílí Sibiřan. Ano, Sibiřan cílí na mladé lidi, to je absolutně perfektní. To je úžasný to je trefa. Sibiřan nejen, že cílí na mladé lidi. Sibiřan vytváří doslova a dopismené. Sibiřan vytváří partu incelů díky svýmu overreactingu na holky, které mají OnlyFans, díky svýmu overreactingu na holky, které jsou ochotné se vyfokit v plavkách, díky svému, svému overreactingu na holky, které mají jiný názor než von. Sibiřan vytváří takový, takový zhluk, takový, takový klubíčko, mužů bez sebejistoty, spíš chlapců, kluků, no, jako bez sebejistoty, bez takového toho prostě bety, co budeme dál řešit. Sibiřan si zhromažďuje bety a vytváří si prostě takhle z kult osobnosti. Nice, dobrý, dobrá práce. Nevadí. Jinak e, jsi taky dost pokrytec. Ne, nejsem. V jednu chvíli si Běžanovi vyčítáš, že si pustí část klipu a pak reaguje a sám to o chvíli později uděláš. Vážně baví to, jak mu to vyčítáš a nakonec to sám i děláš. Rozdíl je v tom, že si Běžan si vytáhne část klipu a vytrhne to z kontextu. Já koukám na celý jeho klip, postupně se k tomu vyjadřuju a řeším to v celém kontextu. To je velikánský rozdíl. To, že jsi to nepochopil, to není moje chyba. Chápu dost tvých pointů a s něčím bych byl schopný souhlasit a s něčím ne, ale je vidět, že taky dost věcí nepochopíš a sám to vytrhneš z kontextu. Ne, nevytrhl jsem z kontextu vůbec nic. Pokud někdo něco vytrhl z kontextu, byl to Sibiřan a omlátil to Andule absolutně neoprávněně o hlavu. Protože pokud někdo z těchto těch dvou Sibiřan versus Andule má vyspělý názory, je to Andule, ne Sibiřan. Sibiřan má názory, zhrzenýho chlapečka, který dostal jednou jedinkrát v životě přes prdel a není schopný to rozchodit. Sorry, je to tak. Dokaž mi opak. Dokaž mi opak. Když Sibířan je na cringe a na bizár schopný reagovat absolutně normálně, má ty rozumné normální argumenty, pak se ukáže jakákoliv holka. Jenom tam zavoní molekula vagíny. Ten borec je úplně vyřízený a reaguje absolutně špatně, absolutně nekorektně a absolutně totálně ty holky hejtí. Několikrát se snažilo ze Sibiřana udělat debila, to jsem se snažit nemusel, ale tím, co říkáš, děláš debila ze sebe. Mm, to si dovolím taky spochybnit, mám za sebou testy na mense. Debil nejsem. <laughs> ale v pohodě. Vypisovat přesně to, s čím nesouhlasím, by bylo na dlouho. Samozřejmě, ano. Vypisovat to, s čím nesouhlasím, by bylo na dlouho, protože bychom se museli dostat ke konkrétním bodům a, a byli bychom na hraní, že jo? Dám alespoň jeden příklad, a to třeba to s kamarády. Sorry, ale když má holka kluka a drží si u těla tlupu kluků, kteří ji chtějí, tak nejenom, že je to přinejmenším divný, ale je to o té holky i dost zmrdské. v Pořádku. Takže například, když má holka šefa, který řekne, že by ji chtěl, tak by ta holka asi měla v práci dát výpověď, ne? Když má holka kolem sebe spoustu kluků, kteří řeknou, že by ji chtěli, tak ten kluk, který s ní aktuálně chodí, by se s ní asi měl rozejít, že to dává logiku, to dává smysl. Ano, ano, samozřejmě. Držet si utěla kluka, který tě miluje, je hnus, protože láska nevyprchá jen tím, že mu řekne ne. A to je sice pravda, ale ten chlapec by to prostě měl akceptovat. A buď to se stáhnout sám a sebrat se a táhnout do dalekých krajin, což jsem řekl ve videu, anebo jednoduše a prostě to nezvládnout a stát se někým, koho popisoval Si Biržan. Ještě rok budu tlačit na pilu a to půjde, to dáme a tak dále, jo? Pokud mu dáváš tu naději tím, že si toho člověka u sebe držíš a on to bude pořád zkoušet a doufat. Mhm, mm to je přesně ono. To, že to chlapec nepochopil, že s ním holka nechce být, není chyba holky. Okay? Ten chlapec by se správně měl sebrat a prostě se na to vykašlat. Není to chyba holky. Není to chyba holky, že jsi mladý špin, který přemýšlí koulem a pérem. Mm -mm. to není chyba holky. Není chyba holky, že jsi malý cip, který neumí přemýšlet. Pořád mu dáváš tu naději, jo, když si ho držíš u sebe, on to bude pořád zkoušet a doufat. Nejlepší pro kluka je, když ho ta holka prostě odstřihne a přestane se s ním bavit. A proč tohle toto neudělá ten kluk? Proč by to bylo nejlepší pro kluka? Tohle má udělat ten kluk. Ten kluk má mít rozum. Holka nemá důvod tě posílat někam dopryč. Proč by to holka za tebe řešila? Proč by holka řešila tvý problémy, tví starosti? Cizí holka když ti jasně řekne, budeme kamarádi. Proč by měla řešit tvý city? Ty si je musíš vyřešit sám, za tebe to nikdo neudělá. Já chápu, že naprostá spousta z vás, co takhle co to cítíte, je zvyklá, že vám maminka utírá zadeček, že za vás řeší všechny ty malý drobný úkoly, že máte nachystanou svačinku do práce, do školy, kamkoliv. Mama hotel, jasně, ale tak to v životě nefunguje. Ty máš problém, ty si ho musíš vyřešit. Když si ho nevyřešíš, jsi za šaška. To ale není chyba té holky. Z začátku to pro něj bude těžké, ale z dlouhodobého hlediska je to nejlepší, co ta holka může udělat. Proč já jsem zvládl v 18 fungovat jako chlap, který má sebevědomí, který má sebeúctu? A proč to nezvládáte? Vy, co mi takhle zkomentujete? Proč za vás má řešit ta ženská? Proč vás má ženská ostřinout? Hoši, dámy a pánové, já jsem den před maturitou dostal kopačky. Podle toho, co čtu, by lidi tohohle ražení prostě neodmaturovali ani za pět let. Já jsem odmaturoval druhý den. Já jsem se rozešel s holkou, kterou jsem miloval jenom proto, že mi řekla, že asi, jako neví, že mě miluje, ale asi by se mnou byla. Tak jsem mi prostě poslal do prdele, vyhodil se mi nenechat si srát na hlavu, nedělat ze sebe vola. Mít sebevědomí, mít sebe sebeúctu, mít nějaký hodnoty. Není starost holky, to je starost chlapa. Když ho holka odmítne, ten chlap má sám vyhodnotit situaci, nemá to za něho řešit holka. Celý tenhle ten komentář byl vlastně úplně k ničemu. Úplně stejně, jako když se holka zamiluje do kluka, kluk odmítne, ta holka by neměla žebrat. Ta holka by se neměla ponížovat. Pro jedno kvítí, slunce nesvítí. A to, že jsi neschopnej incel, nezmění nic na tom, aby pro jedno kvíky to slunce svítilo. Andřej, prosím. Já ti nechci, rozumíš to? Andřej, prosím. Rozumíš, že tě nechci? Prosím. Jdi do píče. Prosím. Fakt jdi do píče. Prosím. Já jsem všechno, jdno... já vím, že jsem jdi do píče. Jdi do píče, nebudu s holkou, která mě dva roky podvádí. Jdi Andřej, do prdele. Jdi jsi podváděl. normální? Jdi do prdele. Andřej, prosím. Jdi do prdele, rozumíš, že to hajzu. Prosím, do šanci, to Sebevědomí, sebeúctu. Bejt trošku alfa, ne sigma. Sigma je pitomec. Sigma je šašek, který myslí jenom sám na sebe. Sigma bude za tou holkou dolízat, dokud ji nezdolá. A pak je třeba kopne do prodla, pak už mu to bude jedno. Ale alfa. Alfa, která se stará o smečku. Alfa, která se stará o dobro těch, co jsou kolem ní. Takovej buď. Přemýšlej, používej mozek. Nebo šašek. Nesváděj to na holky. Nesváděj to na neschopnost celého svého okolí. Jednej, funguj, přemýšlej. To je celý kouzlo. Takže já ze sebe dělat debila nemusím. On ho ze sebe dělá sám. Tím, že předvádí takovýhle špatný reakce vůči ženám, vůči holkám. Já ho z něho dělat nemusím. A to tohodle promlouvá věk maximálně zkušenostma. A já, když se o své zkušenosti podělím, tak by takovejhle fracek Mohl říct, hej bráško, díky za zkušenosti. Jednou se tam doufám taky dopracuju, že budu mít tohleto sebevědomí, tuhletu sebeúctu. A ne brečet v komentářích a vykládat mi, jak já už od toho nemám co kecat, protože mám kamarády 50+, plus. ne, nemám. Doslova a dopismené, v reálném životě se víceméně nebavím s nikým, kdo má 50+. Plus. Naprostá většina lidí, se kterými já se bavím, mají 40 minus. A kteří se baví se mnou, protože lidi mýho věku, Mí spolužáci a lidi stejného ročníku narození jako já mě přijdou, že už pomalu táhnou fakt do rakve. Nepečujou o sebe, necvičej, nestaraj se, mají náháku. OK? Budu rád, když to pošlete si Běžanovi. Já se loučím, odebírat, lajkovat, sdílet. Klidně komentovat takhle zdál, jsou to příjemné reakce na takovýchhle komentáře. Hlavně, když jsou jako dost nesmyslný a cestný. Děkuju za to předem o to lepší content na YouTube. Přijďte za náma live na Twitch po kecaci. Nesteďte se. Tady vám hlavu nikdo neutrhne. Většinou. <hým> no a čeknout mi kofí, že jo? Lučím se s váma. Čau, čau, čau.